Oh. This battle is done. Víte o tom, že Darius je hand of Noxus? Ruka Noxu? Jo, pěst Noxu teda. A Sion byl taky dřív pěst Noxu. A Darius má strach, aby se z něho nestalo to stejné, co ze Siona. Až bude někdy League of Legends 2, tak Darius bude mrtvý. A oni ho oživí, jak Siona, aby vrátil Noxu slávu. Mimochodem poprvé v tohle matchupu se mi povedlo neumřít na levelu 3. Úspěch. Bum. Špíno. Já jsem pravá pěst Noxu zmrde. Umřel na miniony, čo? Jejda. Hey. Já jsem pravá pěst Noxu, kamaráde. Ne ta dnešní omladina, vole, jako Darius. Nic, jeden plát a jdem do hajzla, ne? Dobrý den, pryč. Otazníček bych měl napsat, jo, asi ne, já to já nedělám. Nejsem píčus. Jenom pokud nepřítel začne s těma otazníčkama, pak? Začnu taky. Jo, to jo. Můj ho po té hlavě. Show me the enemy, oh. To je sráč. Oh. Ty vole. Final boss Sion. Není náhodou Darius counter do Siona? No pikuju to proti mě furt, já vždycky first picknu Siona a už po čtvrté. Za 4 her, proč mě hraje Darius, kámo. Nechápu to. A vždycky jsme se zabíjeli navzájem, že? Ale já už jsem se ten matchup asi naučil hrát. A už ho zabijíme já spíš. Boom! Jak to znělo? Já nemůžu potavru, já ho nagrutím. Sunfirem, vole. Jejda. Tak jo no. Tak genčísko, hele, otočíme ten gank v... Tak ne, chtěl jsem narazit do těchhle koktů, ale... Že sfarmím, ale asi ne. Jejda. Ale mám 3 pláty, no to dobrý, vole. Ještě mám 3 minuty na zbytek plátů. Co na Jirko, jo, dobrý. No tak. Si kokos. Jak říkám, já jsem ta pravá pěst Noxu. Vem plát, necháme spálit farmu pak. Já? Ať přijde o všechno tuhle farmu, ten Darius. Jak říkám, goldráči mají dobrý mechaniky, akorát vole pak, když přijde mid game, tak jsou úplně tupí. Teda sorry, hoši teda, no, ale. To, co někdy vytváří, vole, Je pravda, že se to nedá hrát sám, no, musíš si najít kámoše na to, kámo. Musíš si na to najít někoho, s kým to budeš hrát, to nejde dát solo. To je otřesný, já jsem to hrál hnedka první den, jak to vydali, ve čtvrtek minulý, myslím, že? Tak jsem to hrál solo, hrál jsem 10 těch dvou dvojek, 9 jsem jich prohrál. Jednou jsem byl druhý. Jednou. Pak jsem šel s Bulvátorem a dali jsme normálně 3600 elo, no. Což je skoro gladiátor, myslím, že už. Nebo za kolik je gladiátor, hoši? Za 3,8 nebo za 4? Na PBčku to bylo za 3,8. Proč mě tady jako 10 cena třeba? Mě zajímalo. Taká jdu píčo, už na mě běží další 4 idioti, takže... Čas to tady zabalit. A přijde další kloc ještě, no. Dík. Tak. Potkal jsem 5 lidí během 20 sekund, kámo. To se dá jenom za Siona. Jejda. Cowardess. Jejda. Co je ale toto sakra za čertoviny? Ježiši. To je jako vážně jo. To mi Lissandra dala 2500 damage jo. Už mi postala masku a? A ten Viego je 7-0. To je dobrý jo. Máme co dělat. Dáme si cigánskou férovku.
No jo. Já až takovou letérovku si dáme. Až takovou letérovečku si dáme, oši jo. Nemám šanci dát, ne asi. Bože. To si kinkou 4 lidi furt, ne? Co jsem udělal? Co jsem udělal? Já chci dát hard steel stack, prosím. Chtěl tady proknout tuhle věc. Ježišmarja. Another one. Tady víte, hard sister, aspoň. Jako je to dobrý tady hrát 1v3 no, na tom topu. Tak dokud budu brát tu vrety, to bude vycházet, ne? 0-6 dáry, vzívej. Tohle je pěst Noxu, brácho. Akšan oživil, ale neumřel. Pojď sem. Ale no tak. Jejda. Pomoc! Blitz! Do something! To je p***s. Protože nám zase běží se nám, vole. Po šesté do hledu. Zkusíme tady nějaký triček, no. Takovýhle forek tady uděláme, Jirko, jo? Dobrý, 4 zase, takže my nemáme ani draka a ještě mi přišli 4 zabít, jako ty dělá tady někdo něco. Coward. Ježiš, ty jsi tak tupej. 100 cíl za head, dívej se na to. Tak kolik demoliš? 15, no. Jo, ale to je skvělý, no. Skutečně výtečné. No takhle. Teď budeme hrát tuhle tu hru zase. Rozbijím jim kbelíky o hlavu. Dobrý, nemají waveu, je to dobrý. Já jsem musel přijít 3, je to v pohodě už, je to v pohodě. Drr, 3 hard steals taky no, už mám 635 brácho, jevej se na to. To je úžasný, jak můj tým nic nezískává prostě. Rozbil jsem mu kýbl vo hlavu, nevím u mě. Kuchni. Pojď na to, Jirko. Pojď na to, Jirko. Jak jim dávám záhu. 7500 HP, bráško. 300 cíl za 30 minut, kamaráde, to je něco. Pojď na to, Jirko.
Tak já dám asi inhibitor a jdu naporčit na mid, no. No jenže tady budu mít dva. No jo. Mě nedá, ne? Že já už se zabil dva lidi sám. A já mu končil hru doslova, vole. Zik se teďka respawnul. Hej, já musím zabít prostě 4 lidi na tom botu sám, ne? To je extrém. Ty vole. Co mám dělat? Kámo. Dobrý, jo. Hodně dobrý, hodně dobrý. Se na botu zabiju dva lidi, přijde třetí. A enemy team mezi tím 2v4, 2v4 ukončí hru. 40 000 damage, brácho. Nevadí, ale to byla dobrá docela, no. Až na to, že jsme to prohráli a... Ty vole. Tady je to ostrý, no. Jsem mrtvý? Wow. Asi jo. Tak jsem nečekal. Happens, I guess. Legit není v obrany. Proti takhle černé magii. Mámo! Let's go, boys. Pomstili jsme se. Jdem pryč. Pomož mi. Pojď sem. Tak ale nekoukej a pojď! On se třikrát otočil zpátky ode mě. Jakože mě nefollowne. Ten Viego. Až jsem mu vypingoval, ať jde, tak prostě šel. Je prostě úplně jeblej, nebo co? Dobrý flash, no. Že on začal recallovat? You're a dog. Vore jdu pryč, no. Já naportím zpátky, jsem v chillu. On se healil Včkem. Teda Včkem, no. Skvělý, přišli 3 lidi zase. Proč by ne, přece jen nakonec, že jo? Ježiš, no jasně, bráko. Nevím. Gejové jední, vole. Backseaterů tady máme ale už dost, nepotřebujeme další. Jo, čete. A jo, no, tak mě zabij už. Is that all? Let's go. Ej. Tuna? Tuna si ty kot? Aha. Pojď sem. Tak pojď. Bum. Tady máš. Jdeme do plnej, hoši. Jdeme do plnej. Jejda. Jejda. Žijem? Jak bych řekl jim Mandrakoře. Jdeme do plnej. Oh, tohle asi nemám.
Pádera. Bude to něco turbo divnýho, že? Vám jo. Nějaký hard steals taky tady. Pojď sem. Ty vole, jsem jí. Šlahl. Docela. Bojíš se Voidu? Bojím no. Už až umřeme, tak budeme v nekonečném Voidu. Tady víte? Zanikneme a už nebudeme nikdy existovat. Jo. Už bude nekonečná prázdnota. No. Řekni nám nějakou konspirační teorii. Četeři, kteří umí psát, tak většinou jsou vtipnější, jo, než ti, kteří neumí. To je moje konspirační teorie. Mám tam najet, more? Nejdu. Pum, prásk. Hejda. OK. Oh. Jdu pro tower. Bum. Co teď uděláte, co? Asi mě zabijete, co? Já mi dal silence. Pojď. Bum. Pojď sem. Ježiši. Škoda. Ale docela jsem tam udělal peklo na to, že jsem byl už mrtvej, no. Jen volší. Asi nikoho netrefím, se mi zdá. A nebo? Oh, nevadí. Pojď! Mám ho! Dobrý. Jejda. A nebo tam prostě najedu, vole, a je nic nemé, no. Tam to už stejně over. Tak, vole. Pojď za to, Jirko. Bum ho. Ne. Mě ne. Bum. Ty jo. Vyhaš to, Jirko. To jsou mi věci. Gang, gang. Gang gang. Oh, thank you, baby. This is so cute. Ooh. Rah. Gang gang. Gang gang. Ooh. Gang gang. Gang gang. Hee ha, yes. You got me feeling like a cowgirl. Let me ride it. Grow, grow, grow. Shad, money gun. I got your name. Wow, a lot of gift for you. Hee ha, yes. You got me feeling like a cowgirl. Dobrý, jo. Jesus. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.